Nové éry Superstar zastavujeme právě teď. Ano, toto je taký nekompromisný pohyb, ktorý uzavrie vaše rozhodovanie, ale zároveň uzavrela aj možnosť, kedy ste sa mali alebo mohli zapojiť do hlasovania a zároveň aj niečo vyhrať. Konkrétne tie ceny boli naozaj mimoriadne lákavé. Ano, přesně tak, pokud ste hlasovali kdykoliv od rozstřelu ešte pred semifinálem až po dnešní večer, tak ste sa jistě zapojili do slosování o novou Fiestu, neboli o nové prostorné bezpečné auto s různými inovativními technologiemi a už brzy se dozvíte, pokud ste vyhráli, že ste vyhráli. Ano, tak to, logicky nám to tak nejak vychádza. A to bola jedna cena, o ktorú ste mohli bojovať alebo zahrať. Tou druhou bol zájazd, logický zájazd, stále sme o tom rozprávali, je to zájazd v hodnote 100 000 českých korún od CK Blue Style do Marbella Playa, je to rezort na Costa del Sol a to sa zase nachádza v Španielsku, takže to je ďalšia cena. A teď ta hlavní informace, kdyže sa to dozvíte, kdo vyhrál zítra ve snídaně s Novou na televizi Nova a na Markíze, pochopitelně v Teleránu. No, tak veľmi intenzívne zajtra pozerajte obidve relácie, pretože práve tam sa to dozviete. O malú chvíľu sa my zase dozvieme meno toho víťaza alebo víťazky. Je to veľmi, veľmi napínavé, ale predsa len skôr ako my budeme vedieť, ako to komplet celé dopadlo. Zaujíma nás čo? Názor poroty. A dneska je ta otázka nesmírne jednoduchá. Ptáme sa vás, koho byste vy chtěli vidieť jakožto novou superstar. Začneme u Evy. Wow. No. Wow. Překvapivě. Vychutnám si ten okamžik s dovolením. Vy oba víte moc dobře, protože oba jste moc chytří lidé, že zatím z toho, co jsme tady viděli v praxi, vítězem je zatím Jaro, protože má vlastní tvorbu, má vlastní písničku a mohl ji tady prezentovat. A já bych hrozně chtěla, aby to s váma šlo podobně. Ve smyslu, kdo z vás bude mít nálepku superstar, je vlastně úplně jedno. Dostali jste krásné ceny od sponzorů, dostanete, jeden z vás dostane penízky, ale stejně je to o tom, jestli budete dál pracovat. I desku vám vydají, ale nejdůležitější bude ta druhá, ta vaše. A já vám hrozně držím palce a kdykoliv budete něco potřebovat, máte na mě číslo a prostě volejte, to bude stát cokoliv, tak vám ráda pomůžu v obou. A teď odpověď. Kdo má vyhrát, jo? No. Já bych dneska hrozně chtěla ocenit vystoupení Iča, protože se mi líbily jeho písničky a myslím, že mu všechny sedly a dokázal zase, že ten progres měl tu bodku nahoře. Ale co se týká vítězce, tak si myslím, že Sabinka dneska vyhraje. Děkujeme. Tak to je názor Evičky Farnej. Ondřej, to jste, tady se otázka, co si myslíš, že by se mal stát superstar? Vy jste oba dva naprosto rozdílní zpěváci. Jo, to už je jenom otázka osobního citu, kdo bude inklinovat z posluchačů k jednomu nebo k druhému. Vyjeli jste vlastně do strašně vysokého patra. Jste známí, v podstatě velká část národa vás zná a teďka strašně opravdu záleží na tom, co s tímhle tím uděláte. A to je úplně jedno v tomto případě, kdo vyhraje, protože jste na tom vlastně stejně v tomto okamžiku. Jo? Takže ten osud opravdu leží ve vašich rukou, koho si vyberete, s kým začnete spolupracovat, kdo vám jakou hudbu napíše, protože nezapomeňte, že zpěvák stojí a padá s písničkou. Takže to bude nejzásadnější okamžik a to ten Jaro to řekl správně, ano, on má teďka proti vám trošku, je to absurdní, ale má proti vám trošku náskok. Jo. A jako, já nechci pomakovat Evu, ale samozřejmě Ičo spěl výborně a strašně se mi líbil ten obrovský progres a když takhle půjdeš dál, tak fakt to bude skvělý, ale pro mě je vítězem Sabina, protože je méně čitelná, je taková zvláštnější. Já mám pocit vůbec, že se pro tenhle ten obor víc hodí. Ondřej, děkujeme velmi pěkně a padlo to tu už viackrát, že Jaro má jistý náskok. Je to pravda, ale najbližší piatok. Jeden z těchto dvoch bude mít těž už vlastní album. Ano, je to blesku rychlé, vy už se na něj teď můžete těšit, nicméně Pala nevynecháme. Zajímá nás tvůj názor, Palo. Já tak jako už po šestýkrát chcem poděkovat kolegom, velmi mě těšilo s vámi sedět. My ti děkujeme, Paolo. Nebreč. A Evičce, já děkujeme. Ale tebe zvlášť, protože ty si dostávala od novinárov dobre zabrať, z toho si nič nerob. Oni někdy jsou velmi zlí ľudia. A ty pre mňa a pre Ondru si bola tohto roku inšpiráciou a motiváciou, aby sme aj my niečo vymysleli. Takže nic si z toho nerob. Já
Na to, že máš 19 rokov, tvoje hudobné názory sú veľmi dospelé a ja to veľmi kvitujem, si veľmi rozumná baba. Krás, no tak teď detičky. Už pretím ja. Ja už nebudem moc poučovať, už všetko viete, čo vás čaká, to sme vám 100-krát povedali. Aby to bolo pestré, Sabina si skvelá spevačka a pre mňa je superstar dneska Ičo. Wow! Jestli se váš názor, vás diváků, ať už tady v Baranovském ateliéru nebo u televizních obrazovek, shoduje s názorem poroty, to se dozvíme v následujících vteřinách. Děkujeme, Zuzko, protože červená obálka skýtá jedno jediné jméno a to jméno vítěze. Já nevím, že či to má ještě smysl nějakým způsobem na téhle. Zorka, chceš vědět? Dva týdny jsme zkoušeli Poker Face, takže my se pokusíme mít co nejvíc neutrální výraz. OK. Dobré. Víš co? Predsa len. Viete, čo je najväčšia sranda, že práve sme sa dozvedeli, že vám to môžeme ešte... Nie, ešte vám to neprezradíme, ale my sa s tým nejakým spôsobom... Vidíš to? Vidím. Vidíš to? No dobre, skôr ako vám prezradíme toto meno, tak dovolte, aby sme... Ja viem, už budeme trošku ďakovať. Takže poďakovali samozrejme našej skvelej porote, ktorá bola poradným hlasom, veľký potlesk, či už pre Pala... Naozaj, všetci traja, klobouk dole, úžasný výkon. Ano, klobouk dolů, ale dáváme i před našimi finalisty, kteří sedí v dětské izbě, jak my to nazýváme. Takže všem soutěžícím taktéž děkujeme, i potlesk vám patří pochopitelně. A v neposlední řadě musíme poděkovat naší skvělé kapele. A začneme jmenovitě, naozaj, Juraj Gregorík Basa. Elektronika, ale aj sample. Taky Michal Bugala, kytara. Jimmy Cimbala, kytara. Alebo u nás známe ako Slash. A Pavol Bartovic, klávesy. Perfektní kapela, děkujeme, pánové. No dobré, děkujeme našej porote, ďakujeme našim finalistom, ďakujeme našej kapele. A teraz prichádza ten moment, kedy vám prezradíme, kto z našich dvoch grand finalistov sa stane úplným víťazom Superstar. To znamená, bude mať titul, bude mať vlastné CD a cenu v hodnote 100 000 eur. Dámy a pánové, víťazem nové éry Superstar se stává... Wow.
Bravo. Ičo, nejdřív tvoje pocity, byl jsi krůček před grand finále, nebo respektive v grand finále si běhal, byl jsi krůček před vítězstvím. Jaký jsou pocity? Druhý místo je úžasný, stříbrná medaile pomyslná, tak řekni cokoliv, co se ti honí v hlavě. Takový asi radoči. Takto každý člověk si prechádza nějakým životným obdobím a toto obdobie pre mňa bolo... Ičo, prepáč na chvíľočku, prepáč, budeš hneď pokračovať. Prosím vás, toto sú posledné slova Iča v tejto súťaži. Prosím vás, ďakujem vám veľmi pekne, nech sa ti páči, môžeš. Tak ešte raz, že každý človek si prechádza v živote nejakým obdobím a toto obdobie pre mňa bolo neskutočne poučné, strašne veľa mi dalo. Jednakže nových ľudí, ktorých som spoznal a neskutočné zážitky mám s nimi, strašne veľa skúseností od názorov poroty, lebo väčšinou sa nemýlili. A hlavne ďakujem veľmi pekne ľuďom, že som sa dostal až sem, čo už tu v podstate ani s Pebovou nemám čo robiť. A chcel by som poďakovať mojej mamine, otcinovi proste za všetko, čo pre mňa spravili. Chcem poďakovať za scouting, ktorý proste ma dostal na také miesta, kde som teraz. Chcem poďakovať svojej kapele Jamestown, proste, ktorí tu sedia, strašných ľúbim všetkých. Takisto pánovi pedagogovi Talenovi, ktorý nás vlastne dal dokopy, už dvakrát nám zachránil hlasivky, takže som mu veľmi vďačný. A som strašne šťastný, že tu so Savinkou môžem stať práve s ňou a držte sa, opatrujte sa a ja sa veľmi teším. Štefany Čopče! Ďakujeme, poslední slova súťaži Iča. Nádherné druhé místo v nové éře Superstar. Áno, vystískaj. Savin, poď sem medzi nás, prosím ťa, Savinka. Ty úfón malý, už sme tu počuli, že ty si Marťan, ty si Venušan, ale ty si predovšetkým superstaristka. Chápeš, ty si úplná víta, už ti to dochádza? Ne. Ešte stále nie? No to ešte dlouho ne. Je to dobré, tak si začni pripravovať, prosím ťa, nejaký preslov, pretože toto chceme vedieť. Aké sú tvoje emócie, aké sú tvoje pocity? Čo by si chcela odkázať všetkým, ktorí ti drukovali, posielali SMSky? Nech sa ti páči. No, ja strašne moc ďakujem. Ja sa to teďko nejak ako všechno neuviedomujem, ale strašne moc ďakujem. Ďakujem za hlasy, ďakujem za podporu. Ja som z toho taková ešte nejak neviem. Ďakujem. Ešte nevieš? Vy sa máte na co tešiť, pretože už v pátek nebo v následujúcich dnech vyjde Sabine Křovákové její první solové album, kde najdete ty nejlepší výkony z nové éry Superstar, vydává ho EMI, my za to děkujeme a těšíme se na její první CDčko. Ano, jdeme odovzdávat ceny, protože být Superstar prináša samozřejmě teda okrem titulu, okrem možnosti nakrútiť vlastné CD, okrem ceny v hodnotě 100 000 eur, které se dostaneme, ale ještě aj další věci. A teraz by som poprosil zástupkyňu partnera tu v Čechách, společnost Mentos, aby priniesla drobnosť, opäť raz takú malú drobnosť a pripomienku práve našej víťazke Sabine Křovákové. Zástupcom za Mentos je pani Monika Slavíková. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to vaše, chtěla byste něco popřát naší čerstvé vítězce? Tak určitě dobrý večer všem i tady v publiku. Jsem moc šťastná, že tu dneska můžu být. Mám trošičku problém s hlasivkami, ale přesto zůstávám svěží. A jsem moc šťastná, že značka Mentos pomohla objevit novou superstar. A tímto bych jí chtěla, Savče, hrozně moc pogratulovat a popřát jí hodně úspěchů. A hlavně, aby si to taky užila, jako odměnu jí firma dává zájezd na Ibize. Takže užij si to, Savčo, a moc gratuluju. Wow! Děkuji moc. Velká žůrka. Kromě výhry a jiných darů zažije Sabina nejlepší párty s Mentosem na Ibize. Dárkový voucher se dává právě teď Monika Slavíková. Děkujeme ještě jednou, děkujeme. Děkujeme vám. Mě to nefunguje. Ale funguje, můžeš normálně huč do toho, teraz máš hlasisko, počuješ. Huč, křič, dělej si, co chceš, ty si vyhrála. Všetci ťa počúvajú. Ešte, je to predvoh, môžeš Iča teoreticky so sebou zobrať, rozumieš to, na veľkú žúrku na Ibizu. To nechcem teda manipulovať, nejakým spôsobom ani ovplyvňovať. A ideme ďalej samozrejme, to nebolo všetko, zďaleka to nebolo všetko. Ja sa by ty sa tak hezky túlíš, ale tohle je tvůj prostor a tady ti budeme odevzdávat všechny dary, jo? Protože to rozhodně ještě nekončí. Konečně máme tu milou povinnost pozvat sem generální ředitele televizí Nová Markýza, aby předali výhru. Ano, přichází paní Zuzana Ťapáková, generální ředitelka televizie Markýza a pan Jan Andruško, generální ředitel televizie Nová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer.